Za dalším příběhem jsme nemuseli jezdit ani tak daleko. Stačilo jenom kousek, do Horních Počernic. Tady své dny tráví Edita. Edita se stihla zamilovat, šťastně se vdát, rozjet s manželem podnikání, porodit dceru a vcelku spokojeně žít. Dokud jí v létě roku 2011 na dovolené neštípl komár. Tehdy ani v nejmenším netušila, co všechno jí čeká. Edita je důkazem toho, jak snadno se může život obrátit vzhůru nohama. Dámy, pánové, přátelé, tak tentokrát nejsme doma u našeho dnešního hosta. Ona nám to řekne sama, kde je. Je tady s náma Editka. Editko, ahoj. Ahoj, Honzo. Je tady s náma tvoje skoro sestra, ale je to hlavně spřízněná duše v mnoha ohledech. To už jsme si řekli tajně v zákulisí a divákům to neřekneme, ale je to Betinka. Bety, a ještě pro úplnost, to je tvůj syn. Můj syn Nikolásek. Tak, Nikolásku, ty budeš poslouchat. Ty budeš teďka jako hrozně slavný kluk, víš to, jo? Budou tě potom jako chtít všechny holky světa. Však to bude složitý, až budeš velký a budeš mít samou nevěstu vedle sebe. Tak to už ti mamka pak vysvětlí. Teď jsem tě vystrašil dost. Ale, Editko, je to celý dneska o tobě. A já bych se vrátil vlastně celkově do tvého života, protože ty žiješ v Neratovicích. Mm-hmm. V Neratovicích máš svého manžela, máš tam svoji dceru, 17-letou. Kdo by to byl řekl, že ty můžeš mít tak velkou dceru? Já ne. Ty ne, že jo? Cítíš se jako mladě. Ale teď jsem říkal, že jsme jinde. My jsme v zařízení, kde vlastně teďka pobýváš. Je to v Horních Počernicích. Přesně tak. Tady si vlastně ještě nějakou dobu pobudeš. Ale to vlastně není to nejpodstatnější. Člověk vnímavý vidí, že jsi na vozíku. To znamená, zdraví nefunguje tak, jak by mělo, ale nebylo to tak vždycky. Přesně tak. Co se stalo v roce 2011? Nepletu se, 2011. No, nepleteš. My jsme byli s rodinou vlastně na dovolené v Černý Hoře a v Albánii. Trošku paradoxně právě kvůli zdraví, protože máme alergické problémy, astmatický. Tak jsme jeli k moři s tím, že se nám to zdraví trošku utuží. Jeli jsme na 5 týdnů, jsme tam jezdili takhle každý rok. No, ale odnesla jsem se tam odtaď vlastně zánět mozku a míchy, protože mě poštípali komáři. Tak jsem ochrnula na půlku těla a trochu jsem s tím bojovala. Ale myslím si, že jsem se docela naučila nějak fungovat, přece jenom dítě je docela silná motivace. A moje dcera je úžasná, takže to za to stálo. No ale pak vlastně v tom roce 2017, aby toho nebylo málo, přišla sepse a koma, takový náhlý. Jsem večer cítila jenom, že mi štípou tak zvláštně svaly. A ráno už jsem se vlastně neprobrala, dcerka mě našla v komatu, tak to bylo takový jako smutný. A myslím si, že hlavně pro ní, myslím si, že to nejvíc odnesla ona. No a já, když jsem se pak probrala z komatu, tak jsem se vlastně vůbec nehýbala, nemluvila jsem ani, bylo to takový těžký. No a jestli ten... dobře počítám, pro mě jí bylo 12 let. Přesně tak, 12 let, no. Neuvěřitelné. No. Myslím si, že rychle dospěla, je teď taková jako hodně silná, ale je to taková daň za něco. Rozumím. Mm. Řekni mi, co se vlastně tenkrát stalo v tom roce 2017? Ví se ta příčina? Proč to celý vzniklo, ta sepse? No, to byla katetrová sepse. Já jsem měla port centrální, protože jsem potřebovala často aplikaci infuzních léčiv. No a to tělo moje má trošku problém přijímat ty cizí materiály a trošku s tím bojuje, takže... Mm. Takže to byl důsledek vlastně tady toho všeho. No. Říká se o tobě, že jsi takový ten beran, který jde hlavou proti zdi, že ho nic nezlomí, že vlastně kolem sebe šíříš dobrou náladu, dobro a vlastně, teď to řeknu hloupě, bytostně tě nezajímá to, co ti je, ale zajímá tě spíš, co je těm druhým. No, nechci se jako chlubit, chválit, ale je mi to strašně moc blízký, protože myslím si, že jakmile člověk něco prožije, tak to vnímá i někde jinde. A pro mě přece jenom jsem prošla hodně různýma zařízeníma a když přijdu a vidím ty lidi, jak jsou smutný a vyčerpaný a já vím, že mám nějakou možnost je povzbudit nebo nějakým dodat trochu energie, tak mi to nedá a mám tu potřebu jako vnitřní, je mi to takový jako blízký a nedokážu být asi vůči tomu sama laxní. No. Takže jinými slovy, když je tobě ouvej, tak to vlastně nikomu neřekneš a žiješ si s tím sama, počkáš, až se večer setmí, nejlépe
hlavu do polštáře, ale jakmile vedle uslyšíš pláč, tak se zase usmíváš a rozdáváš radost. Taky to tak funguje. Já jsem se ale bál, že jsem to přehnal, tak vidím, že jsem to nepřehnal. Ne, nepřehnal, taky to tak funguje. Já jsem takový typ, že vždycky, když je mi nejhůř, tak už to lidi kolem mě poznají, protože obvykle nezvedám telefony a moc nekomunikuju. Ale už se učím, mám právě přátelé kolem sebe a tak učím se to, mám mamku fajnovou, která je taky nastavená pro mě, takže učím se to dávat vědět, když mi není dobře. Je tady Betty. Říkal jsem skoro sestra. Vždycky je to o tom, že člověk, a Betty teď se nechci rouhat, ale vlastně v nouzi poznáš ty skuteční přátelé, ty, kteří jsou ti oporou. To, že to je v 99%, no nebudu přehánět, v 95% rodina a nejbližší, to tak je. To přátelství potom to skutečný člověk fakt pocítí, pozná. Nakonec Betty dneska přijela jenom proto, aby ti pomohla vlastně, aby jsme mohli dneska natáčet, aby ti byla takovou oporou. Vidím, že tě drží za ruku, ty jí taky. Jaká je Betty? Betty je, i když to nepůsobí, tak je nespoutaná, což se mi na ní strašně moc líbí, protože má takový kouzlo a láskyplnost, který nejde prostě spoutat. Je neuvěřitelně motivující pro všechny a obdivuji, jak zvládá svoje tři syny, manžela, firmu, svoje jako aktivity. Obdivuji, ale a ještě tebe. No ještě, já jsem to skoro chtěla dodat teda a ještě právě mi jako dokáže strašně být nablízku, pomáhat a být tou sestrou, kterou potřebuju, ale je to i jakoby nejenom sestra, jakoby v, teď to zní blbě, jakoby v českém pojmu, pojmu ano. Ale v tom, že jakoby sestra v krvi, že když člověk koluje v krvi taková ta trošku jiná krev, tak je pak když se potkáte s takovým člověkem, který to má, tak jste jak magnety prostě. Takže prostě pokrevní sestra ze všem všude. Jak kdybyste měli jedno otce, jednu matku a najednou se našli. No, nehledě na to, že teda musím říct, že Betinka mi posledních x let pomáhala najít mýho tátu vlastního na Kubě. Já už jsem skoro nevěřila, že to přijde a nevím, jestli pán Bůh věci vykompenzovává, že ve chvíli, kdy jsem byla v Motole na neurologii, teď před měsícem a půl a nebylo mi vůbec dobře, tak mi Betty jen tak jako volá: našli jsme tvýho tátu. A já, ne. No jo, našli jsme tvýho tátu na 99%. A odpoledne takový cizí číslo, taková divná předvolba. A říkám holkám na pokoji, holky, to je nějaký zvláštní. A oni, hele, dělej, já to najdu. A říkali, je, to je Kuba. A opravdu, Betince se podařilo mi najít tátu, takže druhou půlku rodiny, což je něco neuvěřitelného, když vám do života přijde jako rodina. Takže je to zase nová energie a vlastně takový nabití jistoty. Je. Nicméně, Betty, jaká je Edit? Edit je, já bych řekla, že to je jeden z nejempatičtějších lidí, které já znám, protože mně přijde, že je neuvěřitelné, jak dokáže právě lidi vnímat. Přijde mi, že je vnímá naplno, intenzivně, a jak jste o tom povídali, tak pokud vidí někoho, tak okamžitě mi přijde, že cítí to, co je z něj vysíláno. Jasně. A dokáže se do toho dotyčného napojit a hned ho nějakým způsobem povzbudit. To je super. Já si myslím, že to je krásná vlastnost, vlastně energie, jako sama o sobě je hrozně silná tady v těch věcech a je potřebná. Dokážeš si z lidí taky brát energii? Určitě. Mě každý člověk něčím obohacuje. Super. No, já jsem taková, že zaprvé ráda, já jsem takový životní student, říkám, ráda studuju i obecně, ale pro mě jsou obecně lidi obohacující, protože každý je úplně jiný, každý je něčím jedinečný, příběhy lidí mě oslovují strašně moc a je to taková jako často inspirace a motivace, takže určitě ve svém životě se teda dávám pozor na to, abych si nebrala moc, protože nejhorší jsou takový ty vysavači, co vysávají moc, takže ano, to bych nikdy nechtěla. To musí člověk zase přesně tak, stranou šetřit cíly pro sebe, znám to. Ritko, teďka budu hodně osobní a je to už vlastně takový poselství, i když se na ně nedívám, tak je to k těm lidem, kteří nás teď poslouchají. Na Ratovice jsem zmínil jako tvoje bydliště. Malej byteček, který si člověk osahá, byť onemocní, a teď se vracím zpátky do toho roku 2011, kde ví, kam sáhne, kam může vejít, kde se něčeho dotkne, mohl by upadnout. Tam manžel a dcera.
Když člověk v roce 2017 skončí na vozíku a do toho bytečku se nevejde a získá jiný menší byt, který vlastně nezaručí to, že ta rodina může být dohromady. Jinými slovy, najednou jsou byty dva, ale rodina oddělená. Mm. Bylo by pro tebe vysvobozením, radostí a energií, kdyby se našel někdo, kdo by v regionu Neratovic cca do 40 minut jízdy autem mohl říct: Edit, sem se nastěhuji se svojí rodinou, máš byt k dispozici, budete si ho samozřejmě obhospodařovat, platit a tak dále. Ale prostě bylo by to něco, co by ti pomohlo? Když odpojím ten rozum od toho, jestli to je možný nebo ne, tak určitě tak je to takový, tak to vevnitř úplně jako volá, jakože jo, že ta představa té rodiny pohromadě je prostě jako něco, co mě úplně jako strašně táhne, takže jo, určitě, určitě. Ptám se proto, že všichni víme, že když trávíme čas v nemocnicích a ty si těma zařízeníma prošla strašně dlouho, už jako už si tam strávila několik měsíců. Dohromady let. To odloučení od rodiny je vlastně de facto od toho roku 2017, když to řeknu. Tak 5 let, skoro už. No, je to dlouho. Jak fungují vztahy? Ty dcera, ty manžel? Tak my se máme rádi, hluboce se milujeme, to je úplně jasný. Ale lhala bych, kdybych řekla, že to je skvělý, že lidi všechno udržej. I ta nejmenší jednotka rodina prostě tímhle tím utrpí a ta naše rodina je tím hrozně roztržená. Jo. Pro mě je třeba strašně těžký, že už 5 let nemůžu svojí vlastní dceři říct večer dobrou noc, Violko, nebo ráno, prostě dobrý ráno. A to jsou drobnosti, ale strašně moc znamená. Je to, že člověk nevidí to své dítě vlastně vyrůstat, nevidí je v přirozených situacích. Nemůže být dceři takový kamarád, jako bych chtěl. Další věc, která je, nebudeme nalhávat, člověk potřebuje spousty peněz, protože platí rehabilitace, spousty jiných věcí, které potřebuje a do budoucna potřebovat bude. Na nás se dívá spousta dobrých lidí, kteří po troškách, a podotýkám většinou ti, kteří nejvíce mi potřebují pomoc, pomáhají dál, se snaží vlastně pomáhat. Co je pro tebe vlastně takovou největší prioritou, tvým snem, přáním? Co bys si chtěla dopřát a vlastně na to nemáš? Promiň, nezvládnete to jako rodina. Tak je to určitě ta kvalitní rehabilitace, ta neurorehabilitace, protože s tím mám zkušenosti vlastně po tom komatu. Opravdu, kdy jsem v posteli ležela, neotočila se, nesedla si na to, abych se dostala do vozíku a pak jsem jela na měsíc takhle a jsem tohle všechno dokázala. A pro mě tehdy poprvé to bylo takový aha moment, že to jde. Zároveň to teda bylo takový trošku smutný, protože jsem nevěřila tomu, že to funguje tak, že člověk pro zdraví musí mít peníze. Tam jsem teda poprvé poznala, že jo. Což je trochu smutný, že to prostě nefunguje trošku jinak, ale poznala jsem tu sílu té neurorehabilitace, že opravdu to funguje. A to je teď pro mě taková jako alfa omega toho všeho. No, a protože je to jednoduchý, když člověk je na tom líp, může víc dělat, může se zapojit, prostě, což je pro mě hrozně důležitý, abych nebyla jako nečinná. Pro mě je to jako strašně frustrující. No, že bych jako vlastně zůstala zase v tom bytě někde jako upoutaná nebo v zařízení, nemohla nic dělat, nikomu pomáhat, abych ráda zkousala nějaký sport pro vozíčkáře a tak dále, prostě žila.
Já vím latinskoamerický. No, nejlíp. Pro musím říct jenom pro vás na vysvětlenou. My jsme si o tom povídali před natáčením, že s manželem by si rádi zatančili. Manžel řekl, že bude chodit do taneční. Já to říkám proto, určitě, že slíbil ti to, řekl to, tady je to černé na bíle. No, když se jako postavím já na ty nohy, ještě musím to říct. No, Ježišmarja, to už je to nejmenší, co máš udělat. Tak a taneční botičky už jeme. To říkám, no, manžel už je taneční botičky. To je krásné. Editko, člověk vlastně má vždycky nějaký sen, zase když je člověk v takovém zařízení, ať už je to nemocnice, ať už je to tady v Horních Počernicích. Přes den se dobře žije a člověk vlastně tak nějak jakože i emočně funguje normálně, zaměstná se. Potom přijdou ty večery, když je ti hodně ouvej. Hodně ouvej. Co tě napadá jako první? Co tě vlastně jako štve, trápí, bolí? Asi třeba právě to, že jsme jako rozdělená rodina, že se nemůžu jako manželovi zavrtat do hrudi a prostě si poplakat u něj třeba. Nebo že nemůžu tu energii, která je ve mně právě jako... Předávat jim, no, manželovi, dceři. No. A nebo čistě možná je to úplná hloupost, ale prostě tím, že ještě navíc jsem jakoby v tom bytě sama a jsem závislá na tom, kdo přijde mi pomoct, tak ty večery, že už mi moc jako nikdo pomoc nepřichází, tak je takový, že jako taková typická ženská, když do ní něco vyjde, tak by ráda něco dělala, ať už uklízela, šila, výtvarničila, cokoliv, tak i to jako je pro mě takový. Jako je to že... problém a nejde to. Třeba v mnoha ohledech nemůžeš spoustu věcí sama. Když odmyslíme, kdyby si šla malovat a upadl ti štětec, chápu. A říkám to teďka naprosto prakticky, nikdo ti ho nezvedne. Na to, že jsi vylila tu vodu, na to já jsem expert. Fakt, až takhle, jako mis katastrofa. Ritko, my se bavíme, teď ten příběh vysíláme v létě, léto je zase taková energie sama. Když vezmu druhou polovinu srpna, to už určitě nebudeš v tomto zařízení, budeš zase doma? Budeš sama doma nebo... To je právě takový těžký teď, že přede mnou vlastně stojí za prvý rozhodnutí mý a za druhý to, jak to bude s mým tělem, že jestli vlastně vůbec se budu moc vrátit domů, protože v tomhletom stavu, v jakém jsem teď zhoršeném, kdy mi nefungují ty ruce a neudržím ani hlavu pořádně, tak bych se jako domů vlastně vrátit nemohla, protože u mě domů je jenom já doma sama, takže to a na to, abych měla asistenci jako skoro celý den, to je to zase přesně tak, takže to... Takže já doufám, že se dostanu aspoň na nějakou kvalitní rehabilitaci. Která tě zpevní vlastně. Jo, abych mohla pokračovat v tom, co se třeba tady nastavilo, protože musím říct, že třeba tady fyzioterapeutky dělají skvělou Vojtovou metodu a vidím, že funguje. Jo, vidím, že fakt funguje. Dobře se o mě jako starají tady v tom směru, tak kdyby to na to šlo někde jako navázat a třeba zaktivnit to přesně tak. No, takže já doufám, že by se mi podařilo dostat se na rehabilitaci a kdyby ne, tak se budu muset hledat nějaký zařízení prostě kam jít. No. Budeme hledat všichni společně. Já vždycky říkám, že nejsme všemocní, rozhodně ne. My jsme jenom takový zprostředkovatelé mezi příběhem člověka, který vlastně se potřebuje o ten svůj příběh podělit, protože už na některé věci nestačí. Není to ostuda, není to žádná hamba, nic takového. Prostě takhle to chodí v naší zemi, bohužel to ani jinak nejde. Já ti za sebe, za nás, myslím si, že ale mluvím taky za tebe a za všechny tvoje přátelé a rodinu, popřeju, aby všechno to, co máš ve své hlavě, se proměnilo ve skutečnost. Já bych si úplně ze všeho nejvíc přál, kdyby se ozval opravdu někdo, kdo si řekne, a nejlépe teda v přízemí, nebo prostě něco bezbariérového, kdyby si řekl, jo, tak tady může bydlet Edita se svým mužem, se svou dcerou a prostě ten zbytek už se zase vyřeší. Jako. Moc bych ti přál, aby ten tvůj optimismus ti byl vrácen v tom slova smyslu, že vlastně každý z nás, kdo to dobré snaží rozdávat, tak by ho měl taky dostávat zpátky. Moc bych ti to přál. Děkuju. Přátelé, já teď už se dívám na vás, na naše dobré duše. Já vždycky říkám s určitým nadhledem na dobré anděly, ale myslím to smrtelně vážně.
Edita vám řekla svůj příběh, řekla jeho část, ale samozřejmě těch složitostí v jejím životě je strašná spousta. A já si moc vážím toho, že v tom Editu nenecháte, protože si zaslouží pomoc nás všech. Můžete sdílet tento příběh, můžete přímo pomáhat a myslím si, že transparentní účet, který pod tímto příběhem najdete, nenecháte dlouho ladem. Děkuju za to, že jste. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová naděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.